Dobrý večer. Zdravím všechny, kteří se zajímáte o astronomii a kosmonautiku a máte rádi živou interakci. Možná se díváte v přímém přenosu od 19 hodin. Možná jste někde u dalekohledu a sledujete nás také v živém přenosu, ale možná se díváte ze záznamu a to je samozřejmě skvělé. Máme tady, jak vidíte, informace o něčem, o čem jsme určitě ani nepředpokládali, že si tady budeme povídat, a to je polární záře, opravdu velmi výrazná polární záře z 5. listopadu, tedy vlastně ze včerejška. A máme tady plnoletý Falcon 9, ten 18-letý, to by se dalo v podstatě parafrázovat ten jeho 18. let prvního stupně, takže i tyto události hýbaly astronomií a kosmonautikou a u přenosu vás vítá Martin Gembec. Mám tady hned na úvod připravenou fotografii a ta fotografie asi není tak zvětšená, jak měla být, tak se pokusíme ji dostat větší a pustíme se do toho. Tak, teď by to mělo být správně. Díváte se tedy na asi nejhezčí fotku z toho úhlu pohledu, který jsem zvolil, protože odraz světla ve vodní hladině vždycky znásobuje ten zážitek a tady se díváme na tu jasnou polární záři. Vidíme ji tam v souhvězdí Velké medvědice, je tam kus velkého vozu nahoře a Brněnská přehrada. Takže tohle je snímek od Vojtěcha Otruby a takových nádherných fotografií se sešla opravdu celá řada. A ta polární záře měla takový relativně lehčí, pozvolnější nástup, taková červená záře bez nějakých velkých detailů, ale to, co se stalo po 18. hodině, asi 7. minutě večer, tak to bylo něco neuvěřitelného, protože k té červené barvě se přidaly jasné sloupy, měnilo to barvy, na snímcích byly vidět žluté, oranžové, růžové odstíny, bylo to opravdu fascinující. Ostatně pojďme se ještě podívat ve fotografiích, tady jsem vybral třeba z Českého Brodu a Frýdku Místku prakticky stejný okamžik, kdy se díváme na světlé sloupy na levé straně právě. Ono to víceméně běželo z pravé strany na levou, ale zároveň to přibývalo a nabývalo na kráse, takže tohle je takový ten začátek, kdy se tam objevily ty první opravdu neuvěřitelně světlé sloupy, až skoro žlutavé barvy, takže to je taky velmi zajímavý pohled na polární záři. A hnedka tady mám ještě fotku ze Slovenska od Martina Činčury a tady vidíte taky ty pruhy. To byla ještě ta chvíle, kdy ta polární záře sahala trošku níže, ale o to byla barevnější a o to byla intenzivnější v tom, v té dynamice, v tom, jak se vyvíjely ty pruhy. Já vám vlastně popisuju něco, co jsem vůbec neviděl, ale přece jenom už mám za sebou několik polárních září podobného druhu, takže snad můžu zaspomínat takhle aspoň. A ten zážitek při pohledu na tyto fotky to vyloženě umocňuje. Jenom vám tam chybí asi ta dynamika a ten pohled na to, jak se to pohybuje, ale k tomu se ještě dostaneme. Takže snad jste někteří z vás také měli alespoň dírami v mracích možnost vidět nějakou červenou záři. Tady je dokonce ve spodní části vidět i barva zelená. To už je opravdu u těch větších září, jenom že se tam u toho obzoru objeví i taková ta klasická barva do zelena. Totiž ty částice slunečního větru, když pronikají do zemské atmosféry, tak v těch intenzivnějších bouřích vybudí v těch vyšších vrstvách kyslík a ten pak září tou červenou barvou. Ale pak to proniká ještě hlouběji a tam se obvykle vybudí právě ty jonty, které vyzařují zelenou barvu, takže proto má ta záře většinou dvě barvy a ta červená je u nás typičtější, protože sahá výše. Takže tohle jsou různá panoramata, různé fotky, tady se třeba díváte na panoráma od Marka Baňárka, to je fotka už vlastně složená z několika záběrů a přestože je vidět, že to bylo foceno někde na menším městečku nebo ve vesnici, tak ta polární záře byla opravdu obrovských rozměrů a od obzoru k obzoru skoro. Bylo to opravdu neuvěřitelný úkaz. Nejlépe to širokouhle zachycuje asi tento záběr, kde je vidět, že opravdu od toho severozápadního až k severovýchodnímu obzoru se táhly červené oblaky a v tom ty barevné sloupy. Takže tohle je ještě fotka z Mikulova, vlastně se díváme někde v oblasti Pálavských vrchů a tam se pohyboval Radek Kroupa. Jak taková polární záře vlastně vznikla a co se to tedy pro boha stalo, že se najednou něco takového objevilo?
Na Slunci musí být buď aktivní oblast, která produkuje výrony plazmatu, tedy vlastně se utrhne hmota a letí do kosmického prostoru v okolí Slunce a může zasáhnout i planety, anebo právě jako v tomto případě se utrhl filament. Můžeme se podívat tady na animaci, na kterém je vidět, jak to tam doslova explodovalo, taková trochu netradiční erupce na Slunci. Můžeme to zkusit pustit ještě jednou, kdy vlastně to Slunce v tom pravém horním kousku má obrovský filament a ten se tedy dal do pohybu. Ve vesmírném prostoru v okolí Slunce, kde pozoruje třeba dalekohled LASCO C3, což je koronograf sondy SOHO, je vidět takový oblak kruhového tvaru. To dávalo jistou naději, že to dorazí k Zemi a že budeme moci pozorovat třeba i polární záři. Ale určitě ne vždycky se to trefí tak pěkně na Zemi, jako asi se to povedlo v tomto případě. Ty částice opravdu dorazily přesně tak, jak měly a ta záře byla moc hezká. Takže tohle jsou nějaké informace, které o tom máme. Víme, že ta polární záře tedy nastala zřejmě kvůli této erupci z 3. listopadu a všechny tyto informace, včetně vlastně animace a nějakých dalších rozborů, o kterých tady hovořím, najdete i na webu astro.cz, tady v článku, který vlastně shrnuje tu fotogalerii dalších čtenářů, najdete krátké vysvětlení, máte tady i ukázku, co se dělo ve slunečním větru nedaleko od Země, když ty částice od Slunce dorazily 5. listopadu a ovlivnily kosmickou sondu DSCOVER, která se nachází mezi Zemí a Sluncem. No a tady jsou pak ty fotografie, z nichž některé si tady právě prohlížíme. Já se tedy vracím ještě zpátky k tomu, co jsme tady ukazovali. Já tady mám ten graf toho slunečního větru. Možná teď je ta správná chvíle, abychom si malinko dovysvětlili, jak to tam vlastně funguje. Tak úplně nahoře je velice zajímavá křivka, která má takovou červenou čáru. A ta červená čára, čím víc jde dolů do mínusu, tím je to zajímavější. Proto je tam taky napsáno BZ South, což znamená, že vlastně Zetová komponenta magnetického pole slunečního větru šla do mínusu tedy a v tuhle chvíli víme, že je to výhodné pro vznik polárních září. Když to jde do mínusu opravdu hodně, jako to bylo včera večer, kdy ta hodnota klesla někam k mínus 20, mínus 18, tak už je ta šance na viditelnost polární záře je hodně velká. Třeba dneska večer je teď kolem mínus 5 ta hodnota, takže to není zas tak úplně špatné, ale na nějaké jasné polární záře to zas tak úplně není. Když se podíváte dolů na tu žlutou čáru pro zajímavost, tak to je třeba rychlost slunečního větru. A tam jsou vidět ty rázové vlny, že se náhle zvýšila rychlost slunečního větru. Nebyla nějak extrémně vysoká, to třeba teďka v posledních hodinách to vypadá, že tam možná ještě dochází k nějakému dalšímu zvýšení, že se možná blíží koronální díra, která dokáže způsobit zrychlení slunečního větru. Pokud chcete sami rozebírat tyhle ty grafy, tak rozhodně doporučuji stránku toho úřadu pro sledování vesmírného počasí, tedy SVPC, Space Weather Prediction Center. Tady máme ten web, najdete ho na adrese svpc.noaa.gov, tedy noaa.gov. A co my tady vlastně v tom grafu slunečního větru můžeme vidět, je podobně, jak jsme si vysvětlovali, ta zetová nebo vlastně ta červená křivka toho slunečního větru. Dneska teda tady vidím zrovna teď ty hodnoty kolem minus 7 a podobně. Tedy chvilinku tady byly poměrně dobré podmínky pro vznik nějaké jasnější polární záře, možná aspoň fotografického ražení. Třeba teď probíhá někde na obloze, ale bude velmi slabá. Sluneční vítr a jeho rychlost vidíme tady fialově. Tenhle graf si můžete upravovat, pohled na něj je tady one day, jako jednodenní graf, můžete si tam dát třeba třídenní graf a podívat se trošku více historicky, co se to vlastně včera dělo, nejdřív tam byly velké výkyvy v tom, co dělala ta zetová komponenta, pak to spadlo na neuvěřitelných minus 20 a takhle se to ještě několikrát zopakovalo. A tohle všechno si tady můžete pečlivě studovat, nebo si tam zadáte, že to chcete nějakým způsobem přiblížit. To znamená, kliknete vedle těch dnů a zadáte si tady ručně, ono je to tady naznačeno, že si tam můžete takhle zadat nějaké hodnoty. Jo, já si tam dám třeba 5. listopadu od 3 odpoledne do 19 hodin večer světového času a nějakým způsobem si přiblížím ten graf na to, co bylo včera nejzajímavější a už si tady můžu krásně studovat, jak se tady takhle prudce zahýbalo vlastně to zetové něco a teď vidím, že zhruba v 16 hodin světového času, tedy v 17 hodin našeho času, se to prudce vychýlilo zpátky do mínusu a tohle právě byly ty podmínky, co způsobily začátek té polární záře včera.
Takže celou dobu se to drželo hodně v mínusu a to určitě bylo velmi příznivé. Pak se to tady náhle zlomilo kolem 19. hodiny. Ovšem ten sluneční vítr má nějakou rychlost, asi 500 km za sekundu, jak jsme tady viděli dole. Takže se taky dá spočítat, že to trvá ještě asi půl hodiny, než to dorazí k zemi. Takže k tomu, co tady vidíte, musíte ještě nějakou půl hodinu až hodinu přičíst. A tedy když my víme, že ta nejjasnější polární záře byla u nás po 18. hodině, tak můžeme říct, že ty podmínky, které ji způsobily, jsou popsány v tom grafu někde tady kolem 17.30 nebo 17. hodiny. Takže je to takové malinko věštění z křišťálové koule, jo? Nedá se úplně říct, že by z toho něco člověk vyčetl a řekl, jo, teď prostě bude polární záře. Ale nějakou naději to asi dávalo. No a takhle se ta polární záře doslova rozhořela a ta její nejjasnější fáze byla opravdu tak výrazná, že pokud někde nebyly oblaky, tak byla vidět i z města. Samozřejmě fotograficky, po případě slabě byla vidět okem, dalo se to vyfotit i foťákem, jako třeba tady z Prahy od Jakuba Alberta, dalo se to vyfotit mobilem, jako se díváme třeba na fotografii z hvězdárny v Brně. Myslím si, že tohle je třeba ta slabší fáze té polární záře, ale i tak je vidět, že ta obloha tam byla krásně růžovo-červená. A nebo se to taky dá vyfotit foťákem, aniž byste u toho foťáku seděli, jako třeba tady v případě Pavla Gabzdila, který v podstatě by se dalo říct lakonicky okomentoval tento snímek asi tak, jakože zrovna u toho vůbec nebyl u toho foťáku, polární záři vůbec neviděl, ale má k dispozici aspoň ten její snímek. Takže i takhle může vzniknout pohled na polární záři. Chtěl jsem vám ukázat aspoň nějakou animaci, jak se to vyvíjelo, zrovna tadyhle z toho obrázku, který máme k dispozici, ale momentálně ho nemám načtený, tak možná za chvilinku. Já vám tady zatím ukážu takovou celooblohovku, která se objevila tady od Radima Šitavance na internetu. On má takhle celooblohovou kameru, tak si můžeme takhle pustit video a uvidíme tam v horní části, jak se tam vynořila ta polární záře v těch večerních hodinách. Teď tam byl taky první záblesk. A teď kolem 18. hodiny to tam doslova rozhořelo se a trvalo to asi 20 minut. Pak se to trošku zesláblo a další zjasnění nastalo právě po 20. hodině. Teď se tam nahoře pohybuje velký vůz. No a teď tam možná už budou jenom mraky. Ale pokud by nebyly, tak by tam bylo ještě takové další krátké zjasnění po 20. hodině. A to právě vyfotil ten Pavel Gabzdil. Tak to je spíš jenom taková ochutnávka, jak to může vypadat na snímku celooblahové kamery. A já vám tady mezi tím, co budu povídat asi, nebo co budu hledat tady tu animaci, tak vám musím říct, že polární záře byla vidět nejenom 5. listopadu, ale ona byla vidět už o den dřív. A to je, myslím si, správný okamžik, abych vám řekl, že já dneska nejsem tady sám v tom vysílání. Já jsem totiž velice rád, že mé pozvání přijal Jano Gajdoš, kterého mám někde napříjmu. Možná ho uslyšíte, když nás zkusí pozdravit. Tak pekný večer prajem divákom astronomických událostí. Tak já věřím tomu, že slyšet Honzo si, já nevím, jestli se u vás říká Honzo nebo Jano, tak jsem Jano, si dovolil tě oslovit, takže spíš Jano, dobrá. Ano, ano. Děkuji. Já tady ještě najdu tu animaci, ale můžeš klidně okomentovat ten obrázek, který diváci vidí, protože možná by bylo zajímavé, kdyby si vysvětlil, jak ses vůbec dostal k polární záři 4.11. No, tak ako pravidelne sledujem, mám aj v mobile záložky na stránky spaceweatherlife.com a solarharm. A náhodou som sa na to pozrel a všimol som si, že zdvihol sa KP index a taktiež ten aurorálny oval. Nabehli tam žlté tóny, tak som mal nachystanú zrkadlovku, osadený objektív. Ja som bol doslova pripravený na to, ale ako počasie nebolo bohvie čo, ale vyjasnilo sa nečakane večer, tak som chytil zrkadlovku, vybehol som vonku. No a všimol som si na severe, že mám tam nejaký taký menší kopec, vidno to aj na snímku. A videl som jeho obrys. To ako bežne nevidno, pokiaľ ako bezmesačná noc. Tak tušil som, že sa niečo deje, tak nastavil som cvične expozíciu na nejakých 12-13 sekúnd. Skúšal som, tak potom som si to ako to ladil, ale tá polárna žiara bola dosť slabá, nebola výrazná, ako očami to nebolo takmer ani vidieť, to bolo len vidno ten, ako spomínam, ten obrys toho kopca. No ale ako na displej fotoaparátu som videl, že tam je, tak to ma potešilo, lebo na sobotu som mal ako predpovede počasia neveľmi priaznivé, ale ako uvidíte neskôr,
aj v sobotu ma prekvapila polárna žiara. Super. A bolo to už oveľa výraznejšie. Ja moc ďakujem. Takže mal som to dvakrát za sebou. Ja fakt neznám človeka u nás, a to je, že ja třeba pozoruju polární záře docela dlouho, ale nemyslím si, že by bylo úplne běžné vidieť polární záře dva dny po sobě. Ja jenom tady taková odbočka, když si mluvil o solarhem.net, tak tady je práve vidieť třeba ten graf 4. listopadu večer, je vidieť, že to nebyla jako nějak extrémní aktivita, to KP index kolem 5, to je opravdu stěží fotografická polární záře, ale zřejmě byly takové ty favoritní podmínky, takové ty vhodné pro vznik polárních září, protože někdy stačí i malý KP index, aby vznikla, jak jsme se právě přesvědčili, polární záře viditelná od nás. A je potřeba připomenout, že při KP indexu 7 rozhodně nebejvají takhle jasné polární záře, jako jsme pozorovali tady na těch fotografiích a jak ještě uvidíme. Já tady teďka hodím ještě tu animaci od Pavla Gabzdela, protože jsem ji konečně našel, tak jenom ještě taková rychlá vsuvka a pak zase se vrátíme k Janovi. Takže teď se díváte, doufám, na animaci vlastně k té polární záře, kterou právě Pavel popsal, že ji vlastně vůbec neviděl, ale podařilo se mu ji natočit, protože postavil foťák na balkón, odešel od něj a když se vrátil, tak v té animaci našel tohleto. Takže i takhle se dá zachytit polární záře. Tak to byla ještě taková odbočka a my už se zase vracíme ke snímkům v prezentaci. Já tady chvilinku budu ukazovat ještě to, co má Jano nafocené z toho včerejška a pak ještě tady mám pár novinek a pokud budete mít zájem, tak dneska můžete zažít doslova live pozorování a vysvětlení, jak se vlastně dá fotit a jak si ovládat dalekohled, takže to pro nás má tady Jano Gajdoš připravený, takže doufám, že vás to bude taky enormně zajímat jako mě a že se tady na to za chvilku zase podíváme. Tak teď ještě chvilku k té prezentaci, kterou mám připravenou, tady je jenom taková problikávačka, tohle už je samozřejmě fotka z 5.11. Všimněte si na těch dvou snímcích vlastně skoro stejný pohled na stejné místo oblohy, ale v tom druhém případě mezi těmi mraky je rozsvícená ta jasná polární záře. Takže to je právě to srovnání mezi tou slabou téměř nebo v podstatě jenom fotografickou polární září a tou normální, která byla vidět očima. Takže ten rozdíl je obrovský. Jinak potom, když se Janovi vyjasnilo, tak tady jsou potom vidět už opravdu jenom vlastně ty pruhy a obrovská rozsáhlá červená záře. A já za ty snímky moc děkuju, protože je to velice názorné srovnání a zároveň krásná vzpomínka. Jinak tady máte takové lákadlo na to, co vás čeká ke konci dnešního vysílání, protože Jano nám poví o tom, jak se fotí takovéhle krásné snímky. Tohle určitě poznáváte ze souhvězdí Cassiopeia. Já jsem to tam nadepsal, že to je buď ET nebo človíček, tak jak kdo chce, tomu říkají astronomové různě. Je to ale otevřená hvězdokupa, ale moc hezky barevný snímek. A z úplně jiného ranku, tady pak můžete vidět, jak se fotí mlhoviny. V tomhle případě je to pravděpodobně kombinace O3 a H-alfa filtru a ještě možná RGB. Můžu si to nechat upřesnit? Je to tak? Ano, ano, je to RGB snímok, který jsem doplnil o rozložené kanály H-alfa a O3, které jsem získal cez Optolong. Jasně. L-hands filter, dvojpásmový. To jsem prostě Astropixel procesore rozložené jednotlivé kanály a potom jsem to v Photoshope pridal k RGB snímku. No a pribudlo množstvo detailov, ktoré ako na RGB snímku som fakt nemal a možno za ten čas by sa tam ani objavili. A ja jenom doplním, že je to NGC 281 Pac-Man, že jo? Nejak mi tam zmizel název. Áno, presne, presne. Ďakujem. Tak jo. Tak ještě pár novinek dovolte, protože Jano není jediný, kdo se pohybuje v terénu a já ještě se tady musím zmínit o kamarádech, kteří se věnují kometám. Tak třeba Martin Mašek sleduje pravidelně komety a tady vidíte, že určitě v jeho hledáčku je i kometa 12P Pons Brooks, protože ona už zase vlastně třikrát zjasnila. 20. července, 5. října, to jsou ty snímky vpravo a s tím velkým dvoumetrovým dalekohledem teďka čerstvý snímek posledního zjasnění, které nastalo zhruba 1. a 2. listopadu. A to zjasnění bylo zase v řádu 5 magnitud, což u komet je poměrně dost velké číslo. Takže i když je slabá a má viditelnost spíš pro nějaké větší dalekohledy, tak tady vidíme, jak může ta kometa taky vypadat zblízka, jak tam jsou vidět ty výtrysky. A ta jejich poloha naznačuje, že vlastně dochází k pravděpodobně vždycky k zjasnění v tom samém místě povrchu. Jinak tady je teda pozdrav od Romana Hujera, který právě teď fotí
a jak vidíte, tak fotí kometu C2023 H2 Lemon. Což mě trošku na jednu stranu mrzí, protože bych se teďka asi taky díval na kometu, která jako jediná je vidět triedrem na obloze. Takže pokud máte nějaký triedr, aspoň 10x50 nebo lépe 15x70, naměřte jej na oblohu, podíváme se za chvilku kam, protože tam někde v souhvězdí Herkula prolétá teďka právě takováhle zelená koule s náznakem ohonu. Jinak ta kometa docela zjasněla, už má teďka asi 7 magnitud a v maximu za nedlouho, doslova za pár dní, by měla dosáhnout 6,5 magnitudy. Využijte tedy každý jasný večer teďka na pozorování této komety. Ještě ani dneska není ztracený čas, protože Herkules je poměrně vysoko. A kde se teda nachází ta kometa? Tak teďka se nám dostává na hranice souhvězdí Herkula, ale v podstatě to je dnes a už zítra bude prolétat souhvězdím Herkula a velmi rychle zmizí v souhvězdí Orla. Takže v těchto dnech bude zajímavý Herkules, ale už za několik dní, když to přepnu tu mapku, od 10. do 11. končí v Herkulovi a už od 12. listopadu se nachází v Orlovi, takže to bude velký fofr a rozhodně nepromeškejte příležitost vidět prolétat kolem Země kometu. Ta kometa je pouhých 29, možná 28 milionů kilometrů od nás, to je jenom asi dvojnásobek, co byla Hyakutake také v roce 96. Takže škoda, že je to nějaký menší úlomek a není vidět očima. A když už jsme u těch komet, rád bych vás upozornil na jednu zajímavost. Kometa Heliova se konečně dostává do odsluní. Heliova kometa přiletěla ke Slunci v roce 1986 naposledy a v roce 2023, snad na začátku prosince 2.12. by měla být v odsluní. Takže teďka předpokládám, že se začne konečně vracet ke Slunci a v roce 2061 v červenci nastává další přísluní. Jinak nejhezčí přísluní bylo zatím asi v tom roce 1910 v té fotografické historii, protože kometa se vrací tak málo ke Slunci, že byla vyfocena pořádně jenom dvakrát. A to sice v roce 1910, jak vidíme vlevo dole s Venuší a těmi čárkami, což jsou světla měst. A potom tam vidíme tedy kratší expozici z roku 86, kdy už ta technika byla dokonalejší. Takže jsem zvědavý, jak bude vypadat technika v roce 2061. Pravděpodobně to budou živé videozáběry z dalekohledu, protože technika se nám výrazně posouvá. Tak to jsou malá tělesa sluneční soustavy, mezi ně patří i planetky a proto tady mám tuhle animaci průletu sondy Lucy kolem planetky Dynkinesh, o které jsme překvapivě zjistili, že je to dvojplanetka, že má i takovýhle krásný měsíc. A tak se nám do sféry těchto malých asteroidů, jak tady můžete vidět, dostává ještě planetka Dynkinesh, všechny jsou, jak je vidět, docela podobné, přesto asi částečně odlišné. Takže nahoře Didymos Dimorphos, vpravo Dynkinesh s měsíčkem a dole Bennu a Itokawa. To jsou teďka aktuálně nějaké ty menší planetky v řádu stovek metrů, které se pohybují sluneční soustavou. Některé jsou i blízkozemní, tudíž nebezpečné pro nás, ale Dynkinesh tam nepatří do této skupiny. Tak a ještě jsem slíbil, že se musíme dotknout kosmonautiky jako obvykle. Říkal jsem, že máme plnoletý Falcon 9 a myslel jsem tím, že už má za sebou 18 letů. Tedy ne 18 let, ale 18. let. A ten první stupeň tedy zvládnul 18x odstartovat a přistát. Jedná se o stupeň s označením B1058. A tady jsou nějaké starší záběry na starty se Starlinky, ale přišlo mi to takové esteticky lepší ukázat nějaké pěkné obrázky. Takže nejsou to fotky z toho posledního letu, toho stupně, ale ono je to skoro stejné. A tady ještě pro zajímavost připomínáme, že se taky loví aerodynamické kryty a tady se zrovna díváme na výlov jednoho z té dvojice, druhý už je na lodi. Takže takhle to probíhá, takže SpaceX už vlastně ničí pouze horní stupně té rakety Falcon 9, jinak všechno ostatní vlastně vyloví nebo zachrání a startuje se znova. No a aby se mohlo startovat znova, musíte u mě taky ten start a přistání provést, takže tady jenom pro zajímavost ještě testy rakety Hyperbola, což je čínský projekt, měla by to být soukromá společnost eSpace. Někde jsem si schoval, že bych vám rád ukázal animaci, takže dneska to bude trošku takové hledání mezi mnoha odkazy, protože jsem tady úplně zahlcen tou polární září a příprava dala více času, než bylo potřeba, tak tady takhle musíme přeskočit naživo. Pojďme se podívat na jedno z videí, které se vztahuje k tomu. Tak tohle známe asi tak před 10 lety u SpaceX. Tedy start testovací rakety, výlet nahoru a poté dosednutí
tomhle případě popoletěla trochu stranou, takže test dopadl úspěšně a je to potřeba takto otestovat. Pokud chceme mít s novou použitelné rakety, tak tohle je taková cesta, jak se k tomu dostat. Takže s velkým zpožděním to zkouší i další firmy. No, a pak už byste viděli asi něco takového, to znamená, raketa úspěšně dosedla. Takže to jsem si tady ještě chtěl připomenout, tuhle událost, abyste viděli, jak se k tomu ty lidi dostávali. A když jsem u té čínské kosmonautiky, tak ještě pár pěkných záběrů z přistání Shenzhou 16. To je právě ta kosmická loď s lidskou posádkou. Kdybyste měli strach, že dopadly špatně, protože tady vidíte rozpadající se části kosmické lodi, tak prosím vás, ve skutečnosti ta samotná kabina je úplně vlevo, taková ta jedna tečka, protože tam je tepelný štít a proto to tolik nehoří, ale to, co se tady rozpadá, to je samozřejmě ten servisní modul a tam to vypadá pak trošku jinak, to divadlo. Takže přistání dopadlo úspěšně, tady už vidíme tu zahřátou kabinu, která se stupuje nižšími vrstvami atmosféry na padáku. Pak samotné dosednutí, pak se do toho teda pořádně opřel vítr, to už tady pak stopli to video, protože tak je to úplně začalo smíkat po zemi, ale to už tam nebylo na videu. Nakonec se teda zastavili a vylovili je takhle z té skořápky, takže všechno úspěšně dopadlo jako obvykle a čínská trojice kosmonautů se vrátila tedy na zemi. Tady ještě pak nějaký žánrový obrázek od jednoho, který se trochu usmíval. Zajímavé je, že pořád nosí roušky, nevím, jestli takhle v tom venkovním prostředí je to opravdu tak rizikové ze zdravotního hlediska, nebo je tam i třeba nějaké toxické prostředí lehké, ale typuju, že je to asi spíš z toho důvodu, aby ho nenakazili. No a pak tady mám ještě na závěr Mars z toho výzkumu sluneční soustavy, protože na Marsu už je Curiosity 4000 solů, 4000 marsovských dnů. To je samozřejmě neuvěřitelné číslo, přistání od srpna 2012, tedy už vlastně více než 11 roků je toto vozidlo na Marsu a přestože kolečka jsou v čím dál horším stavu, tak bez problému jezdí, i když tady už chybí třetina pláště, to vypadá a je to docela držák. No a Honza Vacek k tomu přidělal takovou krásnou mapku polohy, co se týče výšky toho vozidla, to znamená, to vozidlo ujelo, jak tady máme, přes 30 km, vidíme, že vystoupalo do mnohem větší výšky, než kde přistálo, tedy cílem této sondy je stoupat stále výš a výš do jiných a jiných usazených vrstev v kráteru Gale. Takže proto to tedy krásně vypadá, jak hezky stoupá do kopce. A tady je podobná mapka, ale tentokrát pro Perseverance. Ta vystoupala teda zatím jenom 163 metrů nad místo přistání, ale už ujela 22 km, takže tam to opravdu nabralo teďka vysoký spád a to vozidlo se zase teďka docela rozjelo, takže tam ten výzkum probíhá sice intenzivně, co se týče odběru vzorků, ale i se docela pohybují. No a jak víte, tak tam není sama, má tam ještě kamaráda Ingenuity, tedy drona, helikoptéru a ta už provedla 65 letů. 64 teda určitě, ale doufám, že už je 65. jenom ještě nemáme možná o něm zprávy. No a pohybuje se už na vzdálenost více než 15 km. No a protože se pohybuje současně s Perseverance na vrcholek říční delty, tak vidíme, že vystoupala oproti tomu místu startu také výrazně výše. Takže to jsou zajímavé grafy, které připravil Honza Vacek k té události 4000 solů Curiosity. Tak to byla taková smršť kosmonauticko-astronomická, abyste nemuseli dlouho čekat na to, co se tady dozvíme dál, protože teď si to právě začne zase přebírat Jano Gajdoš, který tady na nás čeká. On se pokusí teďka zazdílet svoji obrazovku a bude nám ukazovat ty zázraky, které on umí využít. Takže teď jsem v napětí, jestli vám to všechno zvládnu poslat. Já už to tady vidím, teď to zkusím poslat k vám. Tak a už jsem tam. Takže se ještě neloučíme, ale díváme se na plochu a vidím tam fotku polární záře, takže by to mělo být pořád. Že to funguje všetko, tak ano. Já jsem si povedal, tak už víme, ako sa to zvíme, že sa niečo také bude diať. A teraz, ako to vyfotiť, ako niekto to skúša, ako ste mali možnosť vidieť, aj mobilom sa to dá, ale ideálne na to mať zrkadlovku a nejaký vhodný objektív. Odporúčam nejaký taký svetelnejší objektív. Ja som použil objektív Samyang 16 mm s slonou F2.
Na polárnu žiaru a na rôzne také atmosférické úkazy nočné alebo fotenie mliečnej cesty by som odporúčal tak maximálne clonu F2,8 a čím kratšie ohnisko. Keďže používam starý Canon 60D, je to APS-C, takže má tam crop faktor, takže namiesto tých 16 mm, keď to vynásobím tým faktorom 1,6, tam nejakých 26 mm, no ale videli ste na polárnu žiaru, to stačí, hoci tam sa nevošla celá, ale aspoň tú najkrajšiu časť som zachytil. Nutné mať nejaký statív, nemusí byť nejaký extra kvalitný, ale čím kvalitnejší, tým to je lepšie, ale väčšina tých statívov má dole háčik, dá sa tam zavesiť nejaká taška so závažím, takže to trošku pomôže. No a je vhodné, keď máte, ako vidíte, intervalometer, toto zariadenie, ktoré držím v ruke, ale nie je to nutnosť, dá sa spustiť ako oneskorená expozícia. Dôležité nie je, že nedotýkať sa zrkadlovky. Lebo uvedomte si, robíte dlhšie expozície. Ja som robil expozíciu 15 sekúnd a tá zrkadlovka sa nesmie pohnúť. Nesmiete sa jej dotknúť, lebo inak máte rozmazaný snímok a to rozhodne nechceme. Takže buď použijeme takýto intervalometer, niektoré zrkadlovky to majú v sebe. Môj Canon to nemá v sebe, ale nahral som tam Magic Lantern. Možno niektorí to poznáte, to je neoficiálny firmware. Takže pod tlačítkom mazania je špeciálne menu a tam je už perfektný programovateľný intervalometer. Ale na také expozície, ktoré chcem spúšťať ručne, tak používam ešte tento mechanický. To je taký ako základ pre astrofotografiu. Já tady jenom takhle promítnu s dovolením, teďka ti do toho skočím, jenom ukážu divákům, kdyby nevěděli, co je crop faktor, tak kdysi existovalo kinofilmové políčko o velikosti toho červeného rámečku a crop faktor znamená, že ty čipy jsou menší, takže zaberete menší část toho zorného pole, ale má to jednu super výhodu, nemusíte mít tak kvalitní objektivy a můžete pak skánět třeba ty světelnější, jak tady zmiňoval Jano Gajdoš. To znamená, strašně důležité je, že když máte APS-C versus full frame, vidíte, že je menší čip, ale to je vlastně výhoda, protože pak ta optika, ty čočky na něj nejsou tak drahé ve srovnání s tou kvalitou, kterou musíte dosáhnout na vykreslení tak velkého čipu. Tak to je jenom taková jedna vsuvka, možná ti do toho občas skočím, aby třeba rozuměli i ti, kteří nás sledují a nevědí, co znamená F2, že to je hodně velká světelnost, že tam nachytáme hodně rychle světlo. Ako som spomínal, toto sa dá použiť na polárne žiare, kde sa bude ešte určite vyskytovať, aspoň dúfam. A mliečnú cestu, nejaké ako fotografie, hviezdne oblohy, nejaké konjunkcie planet, mesiaca. Keď už chceme napríklad fotiť mesiac, to sa tiež dá. Toto je síce fotené cez Newton alebo montáž, ale podobnú fotku môžete spraviť priamo aj zo statívu, ale už potrebujete objektív s dlhším ohniskom, aspoň nejaký 300-400 mm. Tento mesiac je trošku farebný, lebo narobil som nejakých 700 expozícií. Auto z takéry som dal zlúčiť nejakých 300 a tým pádom sa potlačil ako keby šum a vytiahli sa farby, ktoré v skutočnosti nevidíte, lebo ľudské oko nie je dokonalé. Tie slabé ako farby nevníma, ale fotografická technika ich zachytí. No a potom, keď tie snímky naskladáte, doslova nastakujete na seba, tak tie fotom farby sa dajú pekne vyťahnuť a vyzerá to trošku zaujímavo, netradične. No a vhodným filtrom, fóliou umiestnenú pred objektívom, bez toho rozhodne nefoďte, lebo si zničíte techniku. V tom lepšom prípade, v tom horšom prípade aj zrak, keď sa pozeráte do teleskopu, tak sa dá nafotiť aj slnko. Toto je taktiež cez Newton, ale dá sa, ako som spomínal, aj zo statívu stále po niekoľkých snímkoch posunúť slniečko pekne alebo mesiac do stredu a zase fotiť a potom si tie snímky ako vyskladať a vznikne takáto veľmi pekná snímka. Na to stačí úplne zrkadlovka objektívu. Keď už máte teleskop na montáži, tak to je plus, väčší komfort. Dá sa s tým fotiť toho už potom viac. No a teraz prejdeme k trošku už také, ako keby som povedal, zložitejšej astrofotografii. Teraz, čo vidíte, tak toto momentálne mi beží vonku počítač, ktorý riadi ako montáž a takisto astrokameru. A vidíte live záznam z toho, ako to sníma. Je to ten sekvenčný software Nina. Je to software zdarma, ktorý sa kvalitne vyvíja a
by som povedal, za tých pár rokov je tam obrovský vývoj, už konkuruje aj tým plateným softverom, ako napríklad Sequence Generator Pro, Astrophotography Tool, Nebulosity a podobné, takže ja ho používam, som s ním veľmi spokojný. Ale najprv asi ukážem momentálne, že čo toto tam vonku beží. Ak ste čakali, že to je nejaký veľký teleskop, tak vidíte, že je to astrokamera, na ktorú je pripojený šuflík, ktorým je zastrčený optolong LHC dvojplasmový filter, ktorý umožňuje vyniknúť tie H-alfa a O3 regióny v hmlovinách. A na tom je pripojený staručičký objektív z NDR, Carl Siena Sonar 135 mm. To je tento väčší. A tento malinko menší, tak toto je hľadačik, v ktorom je pointačná kamerka planetárna, ktorá slúži na pointáciu. To je, ja to ukážem, to je toto tu. Dneska je ten cík horší, takže ten graf je trošku taký, trošku viac taký roztrasený, ale som rád, že to ide, lebo v posledném čase tie ako noci sú dosť slabé, máme stále ako nejaké zrážky, hmlu, tak využijem, čo sa dá. Tak a já do toho jenom takhle vstoupím, jak jsi tam ukazoval ten barevný graf, jak tam byla ta modrá a červená čára, tak pokud to nikdo nezná, tak to je právě odchylka. Ano, to je odchylka v deklinaci a v rektascenzi, že jo, od ideálního chodu té montáže, takže to jsou vidět vlastně ty odchylky, které ta montáž pak dorovnává, že jo, protože vidí tu pointační hvězdu, jak jakoby má tendenci utíct z toho středu toho kříže, jak tady teď krásně ukazuješ. A úplně stejně to mimochodem funguje, když já fotím s tím ASIRem a mám na tabletu vlastně přesně takovýhle obrázek a křivku, a tak jsem si hned zaspomínal, že ty to máš takhle zdarma jako na notebooku, což je super. Já nepoužívám notebook, já mám mini PC. Jo, jo, super. A prakticky hledám to cez remote desktop a mám to připojené do sítě cez Wi-Fi. No, takže bačkorová astronomie. Ano, dokonala. Tak jsem fotil i zatmeně mesiaca, čiastočné. Že som to, že ako ja to beriem ako z toho pohľadu, že ako veľmi ma baví vesmír, ale rád si pospím a nemám rád zimu. Takže trošku sa to nezlučovalo, ja som si našiel ako také technické riešenie, že vyložím si ako to zariadenie vonku, spustím si to všetko ako si zaostrím, no a potom už to beží. Nina dokonca funguje tak, že ona si ten objekt vyhľadá sama. Mám tu nejaký ten ako Sky Atlas, kde zadám objekt, ktorý chcem vyhľadať. Napríklad tu minúka M31. Mám to do framing assistantu a pekne vidím. Ja si s tým môžem hýbať pekne, ako to bude kompozícia umiestnená. Tu je dôležité zadať parametre kamery aj objektívu. Tu je nejaké, ako som spomínal, 135 mm ohnisko, takže tá galaxia Andromeda je malá. Keby som mal nejaké 500 mm ohnisko, tak by tam akurát pekne vošla. Tu sa ešte mení uhol. Mám 90 stupňov momentálne nastavené, takže ono to vyzerá nejak tak, to by vyzeralo. Tak by som to natočil na Galaxy M31. To je úplne úžasné. Ja zase říkám, kdybych to neznal z toho přístroje ASIR, ktorý používam posledních asi půl roku intenzívne, kde mám přesně úplne ty samé možnosti, tak bych si teď připadal jako Alenka v říši divu. Jo? Prostě pro mnoho lidí, kteří to teď sledujú, je strašně cenné, když jim to ukazuje, že to můžou mít normálně takhle na počítači a stačí se s tím jenom seznámit s tím softwarem a tady ta ochutnávka je určitě namotivuje. No, tu napoznáte Stellarium. Toto ještě mi tu ostalo, svieti tu Vega. Ja som to použil na to, lebo ja potrebujem si aj trošku zaostriť pred tým začiatím fotenia. Ja mám prepojené, dokonca Stellarium funguje s Ninou. Stačí v Stellarium nastaviť, ako, že to nejaký server pre data a on dokáže posielať informácie do Niny. Proste kliknem na toto tu, tlačítko a vidíte, ako mi natiahlo mi koordináty zo Stellaria. Svieti tu Vega. Ja by som teraz dal teraz nemôžem, ako je to neaktívne tlačítko, lebo fotím, Slip and Center, tak presne natočí mi objektív na predpokladanú pozíciu, kde si myslíš, že tá Vega je, vyfotí oblohu, porovnajú s mapou, zistí, že nie je tam nejaká odchýlka a proste posunie sa zase o nejakú vypočítanú odchýlku, vyfotí
Až pokračuje tak, až kým není Vega presne v strede, ako mám to tu na. Tuda je to pripojená kamera, ako vidíte, dá sa to pripojiť fokuser. Ja ho tu momentálne nemám, lebo použijem objektív. Ale, ak vám to ukážem, čo fotím častejšie, tak toto je ten môj taký ako hlavný setup. Toto tu zariadenie, ktoré je na okulárnom výťahu, tak toto je vyrábaný fokuser. To je normálne ostriací motorček, ktorý ovládam normálne cez počítač. Dokonca Nina funguje tak, že ako poznáte, predpokladám, že poznáte viacerí, ktorí sa zaujímajú astrofotografiu, toto tu. To je ako také dôležité, ako dôležitá pomocka na zastrene, volá sa to Bartinová maska. To odporúčam používať, pokiaľ nemáte nejaký ten ako fokusačný motorček. Ja to teraz som použil, lebo ostri som na objektív. A ono vám to vytvorí na takýto obrazec. Vy potrebujete, aby tie ako lúče boli rovnomerne rozmiestnené. Vtedy máte dokonale zaostrené tieto hviezdy. Môžete potom fotiť, áno, kľudne. Môžu otázku, ja musím ťa prerušiť, pretože když vidím ten kříž tady, přes toho Bachtina, ja znám, že tie paprsky sú na každé strane jenom tři. A ty tam máš čtyři, to bych chtěl vysvětlení. Toto je nejaká špeciálna Bachtinová maska. Toto som použil naposledy na tom Newtone, ktorý som tu ukázal. No, na tom tu. Ale odkedy už mám spojaznený tento motorček, tak tá maska už je založená v šuflíku a už ju nepoužívam. Jasně. Lebo? Takže prostě jinak vygenerovaná maska, která dělá ty kříže na každé straně čtyři, ale když jsou rovnoměrně. Je to lepší, lebo je přesně, že se dá zaostřit. Určitě. Skvělá informace, děkuju. Teraz momentálně, jako, ak by som mal připojený ten fokusačný motorček, mám tu v Nine autofokus, on mi pěkně, já to přibližně zaostrím pomocou toho motorčeka, tu je nějaký ovládací panel, který teraz není připojený, keďže tam nie je fokuser. A ona spraví to, že posúva motorček na jednu stranu, zasúva okulárový výťah a vysúva. A porovnáva, preloží si takúto krivku, porovnáva veľkosť hviezdy vybranej a nájde ten, ako vidíte, tu je ten ako najnižší bod a toto je bod dokonalého zaostrenia. To je nejaká momentálne pozícia, ktorú vypočíta nejaká 1280. A mám dokonale zaostrené. Toto je ten... To je sekvencer, ešte keď som pri tom ostrení, ešte umožňuje takú vychytávku, že väčšinou ako tí astrofotografovia sa veľmi nevyspia, lebo ak poklesne teplota o 2-3 stupne Celzia, tak ten systém kvôli zmršťovaniu kovy sa proste teplom, chladom zmršťujú. Takže napríklad vám klesne teplota o 3 stupne a ten teleskop už nie je zaostrený. Takže ja, keď mám ten fokusačný motorček, ja si tu zapnem ako aktivujem, tam tu napríklad 2 alebo 3 stupne a ten motorček má v sebe čidlo a keď poklesne teplota o 2-3 stupne, spustí ten proces zostrenia a ja si spím a ten teleskop je neustále stále zaostrený, stále dokonalý obraz. Takže to je taká tiež možnosť, ako som, tu sú nejaké tie možnosti, či chcem ako ten cieľ vycentrovať, spustiť guiding, rotovať, a to proste nemám tu ako rotátor. Natočiť na objekt. Tu mám napríklad ďalšie možnosti, že mi potom, keďže sa jedná o chladenú astrokameru, vy čo to používate, napríklad dá sa to použiť aj bežná zrkadlovka. Ja som to používal možno viac ako rok, ten Canon, ktorý bol predtým na snímku. Nina spolupracuje aj s ním, správa sa to ako normálne astrokamera, sťahuje snímky po USB kábli priamo do počítača, takže môžete to použiť, ako aj nemáte možnosť ako použiť chladenie. Nina dokáže normálne vám tam vychladiť kameru, napríklad ja mám nastavené minus 10, mám tým pádom nižší šum a keď spravím kalibračné snímky, mám snímky s rovnakým šumom. To môžem, že si potom niekedy vysvetlím, lebo to by sme teraz tu boli možno hodinu a pol. Takže to je tak ako letmo. To som prešiel, takže toto je ten sekvencer. Ktorým ja si tu môžem dať tých cieľov viac, napríklad môžem si pridať, ako by som spomínal, tam M31 jednotku, teraz to bude mi fotiť napríklad do nejakej 2 hodiny v noci, keď by bolo jasno, pretočil by mi teleskop na tú M31 jednotku a fotil by som do rána M31 jednotku.
Môžete si tých cieľov dať viac. Je to naozaj obrovská pomoc pre tých, ktorí potrebujú napríklad z rána do práce. Ja môžem využiť každú jasnú noc. Keďže ja to fotím pekne z dvora za domom, tak využijem každú, a hoci perspektívne jasnú noc. Dokonca mám to spravené tak, že mám aplikáciu mobile, čo sa dokážem pripojiť na ten počítač, skontrolujem si, či mi všetko beží, keď sa zbudím v noci. Keď vidím, že je zaťahnuté, tak idem to zbaliť a nečakám do rána. Tak toto je predstavenie tej ako Letmo Nini. Ono má množstvo bohatých nastavení, takže naozaj toto, ak by bol záujem, tak možno niekedy do budúcna by sme mohli spraviť niečo o to presnejšie. Ale toto je ten základ, ktorý fakt ako umožní spraviť vám dobré fotky s minimum úsilia. No a čo sa dá s tým vyfotiť? Ak... Tak momentálne teraz ste videli, že... Ja to tu prepnem. No, kto pozná toto, tieto hmloviny a toto tu hviezdokopu? Srdce, duša a tuším, psi a ksi perzej. No, možná ti to zjednodušíme na M111 a nebudeš s tím mít takový problém. No, tak, tak to mne sa to stále plete. Takže fotím to, tieto tu emisné hmloviny a otvorené hviezdokopy. Ja už som to fotil pár noci predtým, no ale stále to bolo nejaké 2-3 hodinky, tak ale nazbierali sme nejaké dáta. Ja som to už trošku tak stekol. Astropixel procesore použil som ako variantu HOO verziu, takže tie hviezdy sú ako ešte také podivné, takže musím nafotiť aj GB. Takto to vyzerá nejakých 12 hodín. Presne ako staručký objektív, ešte vyrobený v NDR. Vyšli takto to, tieto hmloviny a táto hviezdokopa. Jaký tam je sloň? Jaká je tam slona? Slona 5 nebo kolik? 5,6. Ty jo, 5,6, lebo... taková nádhera. Áno, tie hviezdy nie sú ideálne v rohoch, ale už som nechcel ísť ako na vyššiu clonu. No a takto to vyzerá z verzie bez hviezd. Toto to boli je... ako steknuté 6-minútové snímky, teraz skúšam 10-minútové snímky. A tohle je zpracováno přes co ty, že ty zmizely ty hvězdy, to je Starnet? Starnet plus plus. Nemám jako PixInsight, takže, alebo v Photoshope tam je Star X Terminator, tiež plugin, je platený, takže zatiaľ som sa k nemu nedostal, ale jako Starnet plus plus funguje výborne, takže ako... Ja pokladám, že doplním nejaké dáta, ak bude ešte nejaká jasná bezmesačná noc, tak by som dofotil RGB, tak vznikol by potom nejaký ten snímok. Ale môžem ukázať ako toho Pac-mana, tento vznikal podobným procesom. Je to trošku náročnejšie. Tak toto je ako v Photoshope. Keď to skladne, vidíte, že tých úrovní je tu veľa. Sa však dopracoval potom k tomu tu. Takže je to pridávanie nejakých otridát, H-alfa, nejaké masky, pridanie hviezd a podobne, takže je to na niekoľko hodín spracovanie. Takže niekedy to trvá možno rovnaký čas ako fotenie. Ale výsledné snímky stoja za to, môžem nejaké ukázať. Tu je taká známa otvorená, ako ani nie hviezdokopa, je to skôr asterizmus, zamienko na šaty CR399. Tuším, sú hviezdy labute. Napríklad, toto je ešte fotené s Canonom 60D, takže nepotrebujete ani chladenú astrokameru, aby ste vedeli spraviť dobrý snímok. Stačí nejaký bazarový, kúpiť ako bazarovú digitálku, pripojiť na teleskop a môžete začať s prvými pokusmi. Ale nutnosť je mať montáž. Ale musím říct, že Canon 60D, jestli si pamatuju dobře, co jsi teď popisoval, jsem si velmi dobře vyzkoušel, protože jsem mu kupoval tady jednomu klukovi z Liberce, z astrokroužku, a musím říct, že mě teda hrozně baví tahle zrcadlovka. Stará, já nevím, 12 let, ale naprosto skvělá. Naprosto skvělá. Opravdu, snad už jedině Canon 6D, že jo, ten je bohužel teda full frame a trošku dražší,
Ale musím říct, že Canon 60D teda velmi předčí očekávání. Jako já mám třeba Canon 30D ještě a musím říct, že ta 60 je někde úplně jinde. Jo. Jednak má tady vyklopný displej, jednak má opravdu lepší parametry šumový než ta 30, takže za mě teda fakt super foťák. Ano, jako vidíte, využijem ho někdy jako na fotění zatmenia slnka alebo aj mesiac. Ako kresli naozaj výborně, keď sa to ako dobre zaostri, tak tie snímky naozaj stojí za to. Tu je napríklad ešte niečo z Yari. To sú Galaxy M81 a M82. Je to taký trošku svetlejší snímok, lebo pokúšal som sa vyťahnuť ako ten galaktický cirrus. To sú ako nejaké prachové mračna, ktoré sa nachádzajú mimo našej galaxie, alebo respektíve nejaké hale našej galaxii. A keď sa dívame ako na galaxie, ktoré sú ako smerom k našemu galaktickému polu, kde nie je toľko hviezd ako z našej mliečnej cesty, tak vidíte ako slabé prachové mračna. Tu to zle vidno. A si myslím, že by bolo potrebné ešte nejakých 10 hodín expozície a už potom by to pekne vyliezlo. Zatiaľ to je také slabé. Napríklad toto tu je ešte fotené s tým Canonom. Ako vidíte, kreslí to naozaj výborne. Dá sa aj bez chladenej astrokamery spraviť celkom slušná snímka so starou, takovou 12-ročnou zrkadlovkou. Tu je napríklad tiež nejaká galaxia, to je NGC 5906 alebo 07, nejak to označuje. No. Tu je hlovina Iris. Nádhera. To už je fotená astrokamerou. A ešte napríklad, keď máte nejaký teleskop, môžete skúsiť planety. To som ešte fotil nejakým 150 newtonom. Jo, tak to sú detaily neuvieriteľné. Jupiter nie až veľmi boh vie čo, no tak tam jednoznačne čím väčšie zrkadlo, alebo čím väčší objektív ako teleskopu, tak tie detaily budú lepšie. Ale až někdo vyfotí. Na 150 je to celkom slušné. Říkám, až někdo vyfotí 15-centimetrovým dalekohledem tohle, tak se budu klanět. To jsi měl hodně dobrý seeing teda. Ano, ano, tak ten výpět tak se nepohol. Já jsem to zkušal, jak bylo zatmeně mesiaca. No jako to jsem, toto je ta bačkové astronomie, kterou jsem vzpomínal. Já jsem vyfotil si jako monitor počítača, pěkně jsem si seděl v teple, čaj v ruke a vonku fotil teleskop. Postupne tu na je napríklad Equimod, ktorým ovládam a teleskop, jemne ako posuny, robím vo všetkých osiach. Tu som použil software SharkCap, určite niektorí poznajú, ktorí fotia planéty, alebo aj mesiac, slnko sa s tým dá výborne fotiť. Niekto to používa aj na Deep Sky, takže možnosti je veľa. No a ešte taká novina. Toto je čisto zloženina cez Optolong alfa a O3 bez hviezd. To je kosaková alebo srpková hmlovina. Tu na vidno slabúčko aj vidlo bublinku. No jo, ty brďo. To je ta nová planetárka, kdyby někdo neznal, která byla objevena před doslova pár lety. No. Ještě to není tak dávno. Takže aj s takým naozaj amatérským vybavením sa dajú spraviť zaujímavé snímky. Hovorím, v základe je nejaká tá montáž, ako vidíte tu na. Toto je Equipad Pro, tak je to taký, ako by som povedal, začiatočnícky ako kúsok, čo už umožní nejakú tú trošku ťažšiu optiku, ale tak ako pre začiatočníka je to dobré. Ja som si ju trošku vylepšil, možno si to niekto všimne, to je nejaké ozubenia, som vyhádzal, tam boli nejaké tie ozubenia, ktoré ako samozrejme Číňania to nevyrábajú veľmi presne. Tak ja som to nahradil nejakými tými remeničkami, mám to asi niekde aj detail. Tak spravil som si napína kolegami, ako ja som si, ako keďže som povolaním konštruktér, tak takéto veci ako ma bavia, tak spravil som si nejaký napínak ako model, kolega mi to vytlačil 3D tlačarni, to nevidno. Kúpil som nejaké malinké ložiska, nejaké ozubené remeničky a je to teraz remeňový prevod. Je o mnoho presnejší. Takže myslím, že aj tá presnosť išla razantne hore a možno aj nosnosť tejto montáže, takže možno mi ešte nejaký ten čas vydrží, ale času možno bude treba prejsť na niečo ako s vyššou nosnosťou ako EQ6 alebo podobne.
No ale hovorím, pre začiatočníka je to naozaj dostatočné vybavenie, s tým sa dá, ako vidieť, ste rôzne snímky robiť. No a ešte také jednu tu. Toto tu, to je Tyjo, tak jeden snímok z to je Niny. světelné znečištění, ne? To som si zobral ako takú kogenzitu. Fotil som ducha Kasopej, trošku to tu vidno na jednotlivých snímkoch. A objavilo sa mi také niečo. Tak trošku som sa aj vydesil, ako mal som chvíľku nejaký zlý pocit ísť sa pozrieť vonku, že čo toto tam je. Rozmýšľal som, že čo to je, už začal som to riešiť aj na internete, samozrejme najjednoduchšie je to riešiť cez internete, ne, cez internet a až potom sa pozrieť, čo sa deje. No a dostal som také, takú radu, že pravdepodobne mi tam niečo svieti. Jasne. Tak som išiel vonku, pozerám, nič tam nevidím a mám tam ako nejaké ako napájací zdroj, ktorý mi vyhrieva skličko a chladne na stôl kamer. Ako je to čudné, ale to skličko sa dokáže strašne rýchlo zarosiť. Tak hoci tá kamera sa musí chladiť, to skličko sa musí vyhrievať. A na tom zdroji bola malinká ledka, ktorú som si doteraz ani v živote nevšimol. Ani v tme ju nebolo vidno. Úplne malinká ledka, slabo svietiaca. A toto... To je i refrešer. Tento zdroj bol asi pol metra za teleskopom. A to slabulinké svetielko si našlo nejakú tú medzieru vzadu medzi primárom a tubusom teleskopu a toto mi spôsobilo teleskope. Takže potom asi si viete predstaviť, čo spraví, ak máte nejaké silné pouličné osvetlenie blízko domu alebo blízko záhrady a chcete fotiť, ak vám to problémy spôsobí. Keď toto dokáže spôsobiť malinká zelená ledka, ktorú ako hovorím, že doteraz som si ja nevšimol, že tam je. Takže to je taká ako kuriozitka. Hovorím, tak ako pri tom fotení vznikajú všelijaké ako nečakané zádrhele, ktoré sa musia riešiť. Niekedy to ide ako po masle, na ďalší deň nefunguje nič. Takže je to ako taká záľuba, ktorá vyžaduje pevné nervy, nejaké to odhodlanie a vidinu cieľa. Človek ako musí za tým ísť, musí skúšať, keď sa nedarí hľadať, kde je problém, rieši to a odmenou sú potom naozaj krásne snímky, ktoré vedia potešiť. Ako napríklad táto Torena hviezdokopa. Po Torena hviezdokopy napríklad fotí málo kto a je to veľmi vďačný cieľ, kto má napríklad nemodifikovanú zrkadlovku, nejaký dlhší objektív, už hovorím, 300, 400, alebo nejaký malý Newton, alebo nejaký teleskop, malé EDčko, alebo apochromat. A môže s tým fotiť krásne snímky. Ak už má modifikovanú zrkadlovku, už môže fotiť aj tie hmloviny. Dajú sa aj hmloviny, ale je to trošku náročnejšie. Hlavne tie reflexy sa je možné aj s nemodifikovanou zrkadlovkou, ale už na tie ako emisné, tak tam by som už rozmýšľal na modifikáciu. Ja som tiež plánoval, ale nakoniec som mal možnosť kúpiť taktiež je to dosť stará astrokamera QA8L-ko. Kúpil som to od kolegy z práce, ktorý tiež ako sa veľmi dlho zaujímal astrofotografiu. Už on si kúpil nejakú tú kvalitnejšiu a oni potom ako už machy posúvajú to staršie vybavenie za dobrú sumu. Takže sledovať bazáre, nejaké to napríklad Astroforum, tam rubrika bazár. Takže ak chcete s tým začať, kúpiť si nejaké to osvedčené používané vybavenie a časom sa k tomu dopracujete. Ale ako hovorím vám na začiatku, to bude strašné, strašné utrpenie, kým sa k niečomu dopracujete. Ale ak vydržíte, ja vám poviem rovno, ja sa stále tiež učím, stále ma niečo prekvapí, tak je to, pre začiatok by som povedal, je to taký ten základ. Potom už je to v ďalšom spracovaní, to môžeme niekedy na budúce, ale teraz ako pre začiatok si myslím, že toto by stačilo. Nutnosť je montáž, nejaká zrkadlovka, alebo nejaká, už keď máte, astrokamera. Nie je pripojený buď objektív, alebo teleskop. No a už dá sa fotiť aj tak, že to fotíte, že to spustíte cez ten ručný ovládač, ktorý je montáži. Ale tak či tak potrebujete tam nejakú špontáciu pri dlhšom ohnisku. Keď už tam máte ten notebook, tak už by som investoval nejakých tých $10 sa kúpiť, dá kúpiť ten EQ kábel. Prepojíte notebook s montážom namiesto toho ručného ovládača, zapojíte do konektoru ten kábel. Nainštalujete si, ako spomínam, aj firmwareové softvery zdarma, ako tá Nina.
A môžete fotiť už potom elegantnejšie a, ak by som povedal, nohami v teple. Ale vyžaduje si to už potom nejaké to pripojenie, elektrickú sieť, diskusie. Ja to fotím z dvora. Momentálne mám už na záhrade nachystaný pilier. Mám to už, potrebujem tam posledné úpravy spraviť, takže už budem mať potom voľný výhľad, lebo ja som aj taký trošku záhradka aj ovocinár, takže všade mám ovocné stromy, ktoré tie rastú razantnou rýchlosťou. Takže uzatváraj mi postupne výhľad. Minulý rok som ešte mal pekný výhľad na juh. Predtým som si tam vysadil vlastne naštepenú jabloň, tak tá už narastla na 3 metre a myslím, že bez zmeny pozície by som už toho roku oriálne nedokázal fotiť, na ktorý sa chystám. Takže je to tak, stále niečo meniť treba. Tak ako, teraz by som to prirovnal k tomu, keď nemôže Mohamed hore, tak príde hora k Mohamedovi, tak aj ja tak. Musím sa vybrať na nejakú záhradu, trošku ďalej od domu, kde mám voľný výhľad. A tam si myslím, že to už bude trošku elegantnejšie. A je to menej predsa rušenia svetelného. Tak časom. Je to taká záľuba, ktorú by som nazval tak, že môže sa spraviť aj milionára, ale musíte byť predtým miliardár. No ale každopádne musím říct, že to bylo úplne úžasné povídání a doufám, že fakt inspirativní i pro ostatní. Možná bych řekl, že mám radost z toho, že jsme to tady viděli i z jednoho důvodu. Ty jsi říkal, že to je úplně skvělý pro bačkorovýho astronoma, když to tak řeknu, ano. Postavíš si to na dvoře, všechno ti to takhle přes tu ninu krásně funguje. Říkal jsi, že k tomu potřebuješ teda samozřejmě nějaký zdroj energie, že aby ten notebook a všechny tyhle věci nebo mini počítač, aby to prostě běželo. Na druhé straně je potřeba zmínit, že já jsem vlastně se úplně oklikou přes Romana Hujera dostal k tomu, že dokážu pohybovat autonomně s jednou baterií, která má 24 Ah v terénu. V podstatě celou noc s tím napájem EQ6 montáž a právě ten Asier Mini Pro, nebo co to je Asier Mini, a k tomu právě teďka vlastně buď chlazenou kameru anebo foťák, že jo, Canon 6D na dalekohledu. Asier je dobrá výhoda, ale tam je jeden trošku problém, že podporuje zariadení iba od Z2O. Ano, ale to jsem tady právě nějak chtěl zmínit, já se tady jenom zkusím podívat, než to ukončíme, že vlastně mě napadlo, že musím ukázat vlastně věc, která mě tady při tom tvým povídání napadla, která mě vlastně inspirovala, to je tenhle snímek, který jsem mezi tím přenesl z mobilu a ke kterému se teda musím vrátit, protože tohle je právě ta moje autonomní sestava, jo? Jako kdybych to teď měl porovnat s tím, co tady popisuje Jano Gajdoš, tak takhle nějak, to vypadá při pozorování vlastně na louce, v podání mojem, jo. To znamená, dole je brašna, ve které je baterie a z té vede vlastně jeden kabel k montáži, toho kabelu tady vedoucího ještě bokem si teď nemusíte všímat, ten vede do kamery, ale ta kamera se teďka už napájí z Asieru přímo. Jinými slovy, vlastně všechno to napájení vlastně kamery, pointační kamery a všech těch dalších věcí běží vlastně jenom do té krabičky, která je přidělaná teďka tady někde na montáži a vlastně ta jediná vlastně přes montáž napájená vlastně, takže do montáže vede vlastně jeden jediný kabel napájecí a z montáže vedou jediný dva kabely vlastně k tomu Aseru a k těm dalším blbůstkám, co jsou tam navěšený. Takže existuje i tahle cesta, která šlo ale, jak si říkal, má nevýhodu, že musíš mít... To je s mini počítačem, s notebookem. Prakticky tě ano. Se dá využít. Ano, vlastně to samé, co popisuješ, se dá provozovat i v terénu, i bez elektřiny. Jo, i ten mini počítač vám poběží prostě. Tady ten Acer je prostě o něco úspornější, ale musíte mít všechno pod Z2O. Určitě, lebo notebook, alebo ten počítač, tak tam je jako energeticky to je náročnější. Já tam mám momentálně nějaký čtvrjádrový jako procesor a rámky. Mal jsem nějaký jako starší předtím, takže to mini PC. Už trošku robil problémy, jako ty 2-3 roky, jako v chladě, tak už sa to na ňom podpísalo, teda tam vymieniť nejaké vypínače, ale ako bude sa dať použiť ako záložný. Ale netreba ako nejaké extra výkonné ako vybavenie, lebo tam je jediné to, že by stihalo to ako sťahovať snímky z kamery. A nejaká tá ako pointácia, tak to môžete kúpiť ako nejaký starší počítač alebo notebook a toto vám to pohode zvládne, takže to by som povedal, je to ako najmenej náročné. Alebo nejaký starý vyradený odkúpiť nejaký notebook a tým to zvládnete. A já musím podtrhnout, já tohle miluju, protože to, co jsem tam ukazoval, to je všechno bazarový zboží, kromě toho Asieru. To už jsem musel koupit nový, tu krabičku z Číny.
Takže to taky nebylo až tak drahý, protože jsem to koupil od Číňana přímo. Ale musím říct, že ten zbytek prostě ti musím dát za pravdu. Já taky neutrácím, pokud možno. A i když už mám poměrně drahé vybavení, tak jak jsem zmiňoval, stačí levná zrcadlovka za pár tisíc, stačí levná montáž typu EQ5 GoTo, třeba jak jsi tam ukazoval, nebo prostě HEQ5, dobře, stojí to 20 tisíc na bazaru, ale prostě když člověk to myslí vážně s tou astrofotografií, tak prostě se k tomu nakonec asi dopracuje. Ale chci tím říct, že není potřeba to kupovat všechno úplně nové, že jo, a já prostě moc toho nového vybavení nemám. Když bych to začal počítat, tak skoro nic. Takže pro mě bazar je taky jasná volba. Keď si spomínal Romana Hujera, tak toto má od neho, toto ako fokus, jak toto vyrábal on. No Ja jasně. som si to trošku modifikoval, ako spravil som si model takú držiaku, aby to pasovalo na moje ako okulárový výťah. A takisto som použil nejaké iné rebeničky, ktoré mi na to sedeli. Ako, mám kolegu, ktorý ako má doma celkom vybavenú dielňu, takže aj 3D tlačiareň, tak on mi v tom dosť vydatne pomáha. Isto ako nejaké tie ako tu toto závaže tiež nie je originálne, to mi vyrábal tiež kolega, aby si stružil. Takže dá sa aj tak. Ale ako hovorím, ja tiež ako mám to, akože snažím sa to čo najlacnejšie vyriešiť. Ako vidíš, tak tiež také podomácké riešenia, rôzne, toto je tiež ako držiak, ako, že by som mohol pripojiť pointačný ďalekohľad. Tak tiež je to nejaký len vyskladaný držak z nejakých takých vecí, čo dom dal. Tak a Krásný. dá sa a funguje to, ako vidíte, ako teraz reálne. Skladačka. No ešte ako niečo ma napadlo, keď už mám ten snímok. Možno si niekto všimol toto tu. Ano, Toto vyhřívání právě. odporúčam, kúpiť. V lete tým väčšinou nemáte problém, ale teraz nastáva to také ako hmlisté, vlhké obdobie a ja som to asi fotil raz bez toho a to bolo prvýkrát a poslednýkrát, lebo asi po 2-3 hodinách išiel som spať a zistil som, že do rána som fotil niečo biele. Zarostili sa mi ako objektívy a proste pointácia nebežala, kamera fotila hmlu. Takže je to ako stratená noc, takže nejaké to vyhrievanie, buď na 5 alebo 12 V, toto je na USB. Pekne to funguje, udrží to pri primeranej teplote, objektívy sa nerosia. Na Newtone mám takú ako z karimatky spravenú rosnicu, táto tiež funguje dobre. Dajú sa kúpiť aj vyhrievané rosnice, tiež nad tým premýšľam. Ale už tých káblov tu je, ako vidíte, dosť veľa, ale... A hlavne to, potom je ten problém, zorganizovať tie káble, nejaké tie prichytky, toto trošku vidno, aby sa ne... Stalo sa mi pakať, že kábel zachytil Jo, niečo a ťahal za sebou počítač a podobne, tak čudujete sa, že pointácia beží zrazu čudne, nefúka vietor, podmienky sú ideálne a zistíte, že pochoduje teleskop počítač. za sebou vleče krabicu s počítačom. Tak na to si tiež dávať pozor, ako sú to rôzne ako také humorné veci, a ktoré sa prihodia. Človek sa potom cez to dostáva. Ako hovorím, netreba sa vzdávať, keď sa v začiatku nedarí. Ono to raz príde. Naberiete skúsenosti a je to potom na rozdávanie. Mám tady vložený teďka chvilku okno chatu, kde je napsaný od Michala Šotoly parádní exkurze a díky. No. Tak já myslím, že to vyjadřuje úplně ty pocity, které z toho teď mám. Strašně moc si toho vážím, že jsme se mohli takhle potkat virtuálně, protože fotky Jana samozřejmě známe všichni. A tak jsem si dovolil teďka ho pozvat i naživo. A ani jsem nedoufal, že budu mít takový štěstí, že si to takhle krásně pro nás připraví. Ono to je asi něčím způsobené, že máš tolik času, ne? No, ako spomínal som, ja som Maro, to som po vážnej operácii, ale dopadlo to veľmi dobre. Ja sa teším, lebo spôsobilo mi to posledné roky problémy. To sme to obmedzovali pri fotení aj pri mojich prácach, ako som spomínal, ako som vlastne záhradkár, ovocinár, pestujem huby, takže ja mám tých koníčkov strašne veľa. Väčšina ľudí sa ma pýta, kedy to stíham, ja hovorím, ja to nikdy nestíham, ale baví ma to. Televíziu nepozerám, priznám sa, není tam ani čo, maximálne nejaké tie dokumentárne filmy, toto ma baví, ale venujem sa tomu, čo ma naozaj obohacuje. Ja si myslím, že za posledné roky, čo sa venujem astrofotografii, no nie je to veľa, možno je to 2 roky,
tak som sa strašne veľa naučil o optike, rôzne úpravy, hovorím, tie mechanické, človek začne vymýšľať všelijaké tie zlepšováky, ako vidíte, záložička, držiaky, rôzne prevody. Tak má to aj nejaký ten vzdelávací charakter. A nielen tej astronomii, ale aj nejakých tých ďalších vetor, ako strojarina, technika, elektrotechnika. Čo, dokonca som jedno musel programovať Arduino, čo som v živote nerobil, alebo som potreboval tam nahrať nový firmware do Focusera. Mi to zle spolupracovalo so Zninou. Takže to bola môj ako... Ja som si myslel, že to odíde a ono to fungovalo. Tedy to funguje skvele, takže som nadšený. Ale to ešte tak trošku ukážem, že ako vzniká Jo, tá já to ještě tady vidím. Štruktúra. Jo, podíváme se na to. Tu na momentálne ako sú nejaké BIA snímky, to je nejaké také krátke snímky, temné snímky, to nikdy neodporúčam fotiť, napríklad tie kalibračné snímky ako dark, flighty. Tak ako by som vysvetlil to jednoducho. BIAS, dark a dark flight. Fotíte tmu. Ja odporúčam dať na tú kameru alebo na zrkadlovku krytku. U tej zrkadlovky je ideálne, keď má rovnakú teplotu, ako pri akej boli fotené, ako klasicky ste fotili, dá sa použiť, ja už pakrát som strkal zrkadlovku do chladničky, aby som dosiahol lete teploty, ako ktoré boli noci, tak keď som robil tie kalibračné snímky, lebo s týmito snímkami dokážete odstrániť množstvo šumu, hot pixely, naozaj oplatí sa to, pomôže to tým snímkam. To je základ praviť BIAS, dark a dark flighty. BIAS to sú úplne krátke snímky pri stejným rovnakom ISO alebo gaine a rovnakom offsete. To isté platí u DAC, ale tie snímky musia mať rovnakú dĺžku, ako snímate. Takže napríklad tu sú nejaké 360 sekundové snímky. To je 6 minút. Originál snímky sú tiež. Light snímky 6 minút. Takže tu je jeden nejaký pokusný 300 sekundový, ale zvyšne sú už 300, 360 sekúnd. To sú takzvané tie... tieto sú light snímky. To keď otvoríte, no to vyzerá nejako takto. Nevidíte tam nič. Ale na jednotlivý snímok vidíte takto. Lebo táto Nina ich strečne. Toto je ten, toto je lineárny snímok. Nie sú tam farby, sú to tam niečo vidno. Ale vyskladaním týchto snímkov a strečnutím vzniká potom tento farebný snímok, ktorý môžete vidieť tu na... Takto to vzniká. Toto môžeme niekedy, ak bude záujem, predviesť na budúce, že ja používam AstroPixel procesor, ale sú aj rôzne voľne širiteľné aplikácie, ktoré fungujú naozaj dobre, ako Deep Sky Stack, Cyril, takže možnosti je naozaj veľa. Doslova, čo sa týka tých softverov, odfotenia, steknutia v nejakej tej fotometrickej kalibrácii, až po spracovaní môžete použiť napríklad GIMP, môžete tie snímky použiť software ako podobné vybavenie, na ktoré nedáte ani korunu. Ale vzhledem k tomu, že už jsem tady před 2 roky ukazoval základy zpracování v Deep Sky Stackeru a ukazovali jsme si Cyril a ukazovali jsme si PixInsight, tak si myslím, že AstroPixel procesor by byla jasná výzva pro tebe, kdybys nám to chtěl ukázat ono, někdy příště, jo? Já používám AstroPixel procesor takmer rok, lebo má jsem problém trošku s Deep Sky Stackerom. Podozřeval jsem ho, že flat snímky, to jsou těto snímky, no to vyzerá takto. Tu pre zmenu som fotil taký, mám LED panel, ktorý svieti biele svetlo, slabé biele svetlo. A týmito snímkami sa odstráňa vinetácia. Ak máte na optike nejaký prach, tak toto vám to odčíta zo toho výsledného snímku. A mal som podozrenie, že ten Deep Sky Stacker starší verzie, neviem ako je to teraz, možno niekto mi to potvrdí, kto používa novšie verzie. Ja som prešiel na AstroPixel procesor kvôli tomu. Tak mi použili iba flaty z prvej noci. Keď som to fotil napríklad jednu noc, nebol to problém. Ale keď som to fotil napríklad 3-4 noci a vytvoril som si jednotlivé skupiny, tak stále som mal pocit, že mi použili iba flaty z prvej noci. A videl som tam potom určité nedokonalosti, vinetáciu, keď som potočil kameru. Ak som nerobil nič s kamerou, tak ako nič sa nedialo, ale väčšinou občas teraz skolimoval teleskop, tak odpájam tú kameru, nikdy ju nedám ideálne presne a videl som tam potom nejaké tie artefakty, chyby. A kvôli tomu som prešiel na AstroPixel procesor a ten funguje naozaj skvele.
Môžem odpovedať. Je to síce platený software, dá sa kúpiť aj ročná licencia, dá sa vyskúšať, je tam nejaká 45-dňová triálka, plne funkčná, takže môžete ho vyskúšať ako... Sú tam určité nejaké veci, prvýkrát keď to vidíte, ja to nazývam, že človek pozerá ako bager na tvrdú hlinu, ale potom postupne, ako pozriete si nejaké tie inštruktážne videá, alebo môžem to ukázať aj ja, už ho používam ten rok a dostal som sa do neho veľmi dobre, tak je to obrovská pomoc. Tak jo, čo tak v tom prípade... Myslím, že PixInsight ako je, by som povedal, také univerzálne riešenie na všetko, ale je to trošku... Ja tiež nad ňou rozmýšľam, ale ako osobne sa trošku toho bojím, lebo je to dosť iné, ale keď sa človek do toho dostane, každý, čo mi toho používa, tak mi potom povie, že to je úplne o niečom inom, ako napríklad Photoshop. Jasně. No, já ti, Jano, moc děkuji a doufám, že bereš výzvu a že se ozveš, jestli jsi schopný, takhle jak teď jsem viděl ty lighty, dárky a flety a všechny tyhle snímky, že máš, jestli by si ano, ještě nám udělal druhou vsuvku. Ano, nějaký vzorový příklad někdy. Možná buď přednatočit svoji plochu obrazovky a namluvit to, a nebo prostě aspoň takhle naživo to nechám na tobě, ale rozhodně budeme vděční. Co se týče Cyrilu, tak to já pak ještě teda odkážu na video, které dělal Pepa Ladra na Astroforu s přezdívkou Psion, který se zase věnoval Cyrilu a tam se lidi můžou na to podívat a ten je teda, myslím, úplně zdarma. Takže i tohle je dobré vědět, že jsou nějaké softwary, které jsou hodně Cyril, kvalitní. Cyril jsem použil předtím jako Deep Sky Stacker na fotometrickou kalibraci strečnutě snímkou, jako byl naozaj skvělý. No, teraz sloužil mi na Astro Pixel procesore, takže... Ale ještě použijem někdy Cyrila dekonvoluciu a nějaké ještě tě... podobné tam vychytávky, korekcie, takže ešte som ho nezavrhol, ešte stále použijem tiež. Tak, ja takže myslím, že ja vám strašne moc poděkuju za dnešní fantastický komentář a živý pohled na oblohu, který nám poskytuješ přes Ninu. A já se asi budu muset už pomalu rozloučit, já myslím, že jsme vyčerpali téma i posluchače, ale bylo to strašně skvělý a moc si toho vážím. Tak pekný večer želám všetkým a dúfam, že nás čakajú do konca roka pekné jasné noci a možno ešte nejaká tá polárna žiara. A keď nie, tak na oblohe stále čo objavovať. Či už vizuálne alebo fotograficky. Uvidíte, možnosti je veľa. Takže to nikdy neobrzí. No, opravdu strašně moc díky, bylo to krásné povídání, vidím to i od diváků, že si to užili a strašně nás to posunulo, jo? To prostě krásný vidět nějakého nadšence, který to má takhle zmáklý a který nám to všechno hezky předved. Takže já jsem se vrátil zpátky do prezentace a tím pádem naznačuji, že se pomalinku blíží závěr dnešního vysílání. Tady se ještě díváte na fotku mobilním telefonem, která připomíná to, co se dělo ve včerejších večerních hodinách a čím jsme dneska začínali, to znamená polární září. Ano, právě tou polární září, která mě přivedla i k Janovi, který mi poslal snímky a který posílá ty své úžasné fotografie, jak jste teď viděli. Takže moc děkuji za sledování dnešního pořadu. Budu se těšit zase naživo příští týden a už předesílám, že se nám blíží třetí výročí vysílání astronomických událostí, což je vždycky situace, kdy rozhodně u toho nechci být sám. A věřím tomu, že se sejdu zase s někým novým, koho ještě neznáte. Například s Jakubem Kuřákem bych se rád potkal u mikrofonu a před kamerou. Takže doufám, že naživo s kamerou a s dalšími lidmi se potkáme za 14 dní v Equalandy a možná, že i s lidmi, kteří budou z jiných Science Center a planetárií. To si ještě nechám překvapit, koho se mi podaří dostat k mikrofonu a před kameru, protože my bychom rádi vysílali naživo z expozice v Equalandy. A to je asi tak poslední pozvánka, kterou pro vás mám. A přeji vám krásné, jasné večery a ať se vám daří. A ještě jednou Janovi děkujeme na Slovensko. Ahoj, Jano.